jsou rozcvičení, připravení, takže dneska, jak víte, to máme docela hodně na trénink. Ale nebojte, pojedeme rychle, do hodiny to máme určitě stihnuté a potom ještě kardio samozřejmě, že? O to se přece nebudeme okrádat nebo ochuzovat. Takže první, co pojedeme zadky ramen, pojedeme jenom dva cvíky, pojedeme v super sérii, pojedeme pět sérií po 12 opakováních, jako pět super sérií, dva tady pojedeme na stroji zadky ramen, to asi znáte, a potom skládku z vrchu s provazem. Vždycky natáhnout, podržet ramena zadknuté, zase natáhnout a zase zmáčknout. A tady tak samo, jo. Soustředte se, nedávejte žádné váhy, těžké. Pojedeme to víceméně celé v kuse, jo. Jedna, dva, malinká pauza, jedna, dva, malinká pauza, jo. Pojedeme to rychle. A jdeme se na další cvik, co pojedeme, tak pojedeme břicho, pak si dáme záda a nakonec tricep, jo. Nejtěžší budou záda, tam budeme trošku trpět, budeme se potit, ale vydržíme, jo. Takže tady to asi všichni znáte, sednou dolů úplně, ne tak jak vždycky nahoru, úplně sedněte dolů, sedněte ruce a mačkáme, jo, 12 opakování. Točíme a jdeme dál, jo? Tak těžké natačit super sérii, že? Když tam jsem sám. První je za nama, a si to tady dáme na druhou, abyste neřekli, že si flakáme. Trošku zase naložíme. Malá pauza. Když říkám, tady je třeba dřít, někdy je to unavné, ale my to zvládneme, že? Když nám chybí 4, to se dá vydržet. Tak co jdeme? Zase nezapomeňte to vždycky nahoře, musíš podržet, jo, a zatnout ty zadky ramen. Soustřeďte se na toho. Jdeme dál, jo? Zase kamera, otočit. A jdeme. Třikrát. A to tady otočím. Ještě jednou. Hop. Tak se trošku naložíme. Co jde to? Musí to jít. Vím, že nás to baví. Pomakáme všichni, že? Takže zase 12 opakování a 12. A už jen dvě série, takže brnkačka, jo? Zase sednout a podržet zadky, ty zadky ramen, jo? Zadky to nám. Nikam nespěchejte. A jenom na to.
kladka, hop. Dáš to samé 12, podržet, macháme. Třikrát to máme, teď si to dejte ještě dvakrát a uvidíme se u břicha, jo? Takže makejte všichni potřeby. Takže ramena máme za sebou, zadky ramen teda. Za sebou 10 serií, 5 a 5. Teďko co půjdeme další naši svalovou partii břicho. Zase půjdeme dva cviky, zase to půjdeme v super sérii, zase půjdeme rychle. Půjdeme takovým způsobem, než půjdeme vytáčky s tyčkou. Tady nedělejte žádné spěchání, vždycky když tu tyčku vytočíte, snažte se zatínat tyší kváče, soustředíte se hlavně na to břicho. Hlavně ta tyčka je těžká, jo? Takže ne, že jde to rychle, ať se někdo blížíte. Pokud máte nějakou lehčí, můžete to říct lehčí tyčkou. My to půjdeme s tímto, půjdeme s velkou, já říkám, soustředíte se na břicho, zatínajte, pak si sednete na bok hlavičky a budete zvedat nohy, přitahovat prostě, jo. Takže půjdeme 50 vytáček a 50krát zvedání nohou, jo. Zase půjdeme 5 super sérií a půjdeme se podívat. Uvidíme, jak se vám bude chtít, jestli na zad nebo na triceps. To nejhorší asi na konec, už budu zad, jo, když se vám bude podívat. 50, 50, jo. Takže pěkně, je to přijít. Sadněte si, a no, žádný spěch, to se nepočítá. Jas. Tak si dáme ještě jednu společku, no?
Já vám se říkám, zatínejte břicho, zatínejte ty šikmače. A jdem, jo? Takže pojďte ještě to. Tyčka. Dostanou ruce. To nyní se nepočítá. Raz. A ještě 40. Bolí, hledem, neopadej. Raz, dva, tři. Břicho zatínám, pět. Ještě 25, vydržte, vydržte. A ještě pět, obraz, a všichni tři, čtyři, pět. Takže dvě série, ještě třikrát, jo? A zase všichni do potřívy odejte, uvidíme se u dalšího svalu. Takže makáme. Tak jsme tady zase. Břicho za náma, zadky ramen za náma, to znamená polovina tréninku za náma, ta lehčí část. Teď půjdeme do té trošičku intenzivnější části, ale nelekejte se, tady tady tohle zvládneme. Půjdeme triceps, teďkom, zára si necháme nakonec, protože to je vlastně největší sval. A po těch zádech myslím, že už to budeme mít akorát tak dost na to, aby jsme si sedli na kolo a odjeli 35 minut kardio. 35 minut, ne 30 minut, jak jste zvykli. Třeba to tělo nějak překvapovat, že ať si nezvykne na takové flákání. Co půjdeme na triceps? V dnešním tréninku pojedeme tady bench na úzko, to asi všichni znáte, jo, prostě dolů nahoru. Všechno zase pojedeme po 12 opakováních. Pojedeme francouzský tlak s jednou ručkama. Pojedeme v leže, takové to vytačení, jak to víte. Takhle dolů a zatnou nahoru. To zase pojedeme 12. A poslední cvik, co pojedeme kladku s rovnou tyčkou a pojedeme pod hmatem. Pěkně na úzko, ne takhle na široko, normálně na úzko. A zase dolů zatnou triceps, dolů nahoru a dolů. Jo, pojedeme to všechno po 12 opakováních. A pojedeme 4 kola, jo? To znamená 4, 8, 12 sérií, což je akorát, což je ideální. Takže se na to budeme podívat, jo? Chce se vám? Jsem rád, že chce. Doufám, že tady nějak stínu všechno natočit. Takže se na to budeme podívat, jo? Zase žádné těžké váhy, prostě snažte se na techniku, zatínejte ten triceps, bo to tady nejvíce jde, jo? Takže hop, nejezdíme. Penž na úzko, už máte všichni. S jednou ručkama, tady hned na konci. Máš, že to bude vidět. Asi jo, že ne? Je to sranda, no? Ještě,
čas. To asi všichni znáte. A jdem dolů s vytočením takto. A nahoru, jo, raz. A zase. A vytočí nahoru, jo. A nespěchejte nikam. Po tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Na 30. 8. A dvakrát. Takže druhý cvik. A ještě jdeme na jeden, na kladku pod matem. A jeden, jo? Samý ten pocit, no. Napumpované, teď už jedno kolo za mnou. A už si myslím, že jsem aspoň odjel tři. Ale nic. Tři budu, až to ještě dvakrát odjedu. A pak už nám půjdu jedno. To už se dá vydržet. Takže jo, voda. A jdeme dál, že? Musím se zdržovat. Váhu nechám stejnou. To znamená 60 tady. Jednoručky jsou 16, tam si nechám 30, 31,5 na tom, na kladce. To je pro mě úplně ideální. Není třeba zvedat těžké váhy, ne? Jsme beginaři, ne kulturisti. Takže jdem na to, jo. Zase všechno 12, 12, 12. Soustředte se na to, zatínejte pěkně 30. Ještě dvakrát.
jsou dvě. Už jenom dvě, že? To je zase, to není moc dlouhé, to zase vypnu. Vidíte to fakt poctivě, jo? Když si budete flakat, jedinou koho řídíte je sami sebe. A to nemá moc smysl, že? Takže jo. Ještě dvakrát a uvidíme se uzat, takže ještě nechoďte hlavně domů, jo? Ještě si to vychutnáme spolu všichni až do konce. Co přijde teď? Čus! Z posledních sil. takže, tricep z diety. Jestli necítíte na pumpování, tak je něco špatně. Já mám malý triceps a myslím, že si mi ruka rozhrne. Takže, máme se u triceps a teď si vychutnáme ten hřeb večera, dá se říct. Když je odpoledne, pojedeme záda. Pojedeme 5 cviků. A pojedeme 5 kol, jo? To bude nejtěžší. Zase pojedeme všechno po 12 opakováních. Dávajte si těžké váhy. 5 cviků si můžete vybrat jakékoliv cviky. Tady to je úplně jedno, tady to bude 13. Zase nezapomeňte zatínat záda, soustředit se na ty záda. Netahejte nějaké brutální váhy. Toto v tomhle tréninku není vůbec podstatné, ani není důležité. Snažte se to pořádně napumpovat a zatínat, jo? Takže já tady budu muset vybrat, pokusím se vybrat 5 nějakých cviků, co budou vedle sebe. Ať to nějak šéfu s tou kamerou, ať to všechno bude vidět. Ale nějak to zvládnu. V příštím tréninku to asi bude vypadat jinak, zase budeme jiné cviky. Takže jo, takže to je konec, posledních 5 cviků, 5 kol, vydržte to, jo, po 12 opakování. A snažte se, jo, takže já to jdu připravit a uvidíme se za chvilinku, jo. Čus! Jsem zvědavý, jak to bude vidět, nebo nepůjde. Mám tady vybraných 5 cviků, pojedeme to všechno po 12 opakování, jo. Pojedeme tady veslo, na široko. Potom pojedeme tady veslo ze spoda, jo, na úzko zase. Vždycky nezapomeňte zatínat. Třetí cvik, co pojedeme, bude kladka za předhlavu, na široko. Pak bude pullover s kladkou s provazem. A poslední cvik bude mrtvý tak, jo. Nedávejte žádné těžké váhy. Já se vám to budu zkusit nějak natočit. Tak nějak různě to půjde. Ale prostě je to super série, těch cviků je hodně, tak nevím, jestli to bude úplně vidět, jo. Ale důležité je prostě, že budeme všichni makat, takže se budeme pojít na první cvik. A to bude vidět, tady ještě budu vidět, to je dobré. Takže na široko a jedeme 12 opakování. Nikde nespěchejte a jedeme. Tady bez na nábu. Ještě točím rychle, aby to šlo vidět, snad to bude vidět. Asi jde, hop, jde. Kladka před hlavu. Thank you.
tak a půl. Zopakování. Makám, že? Poctivě, jo, všichni, snažte se. Další cvik. Krátka za hlavu, potřívej. Před hlavu, ne za Thank you.
Co dobré? Věřím, že dobré. Už to skoro máme, teď už to vydržíme, jo? Už jenom jednou. A je větší půlka za náma. A tam ty zbylé dvě. To už je zatnutýma zubama, taky vydržíme. Takže se snažte, jo? Dáme si ještě všichni tři série a budíme se na kardiu. Víte, to fakt poctivě, než vindlujte. Před nějak ty výsledky nebudou. Takže jo, napít a jdeme dál. Náš oblíbený kardio. Nevím, jak si od všech. Ale moje docela, jo. Takže dneska 35 minut. Závodu nám moc nechybí, je třeba zrobit formu. Ne? Takže těch 5 minut navíc vás nezabije, ale určitě vám to hodně dá, uvidíte sami. Když vydržíte, že to nakonec bude stát za to. Trénink, jak jste mohli dneska vidět, nebo zažít, zkusit, byla docela zabíračka. To je aspoň pro mě. Ale vydržel jsem. Vždycky vydržím. Musím se naučit překonávat sami sebe. A to je potom sranda. I když dřete, ale potom, když se osprchujete, najíte se, tak je, vám je krásně. Takže tady tyto pocity stojí za to. Aspoň se naučíte, kam jste schopni až zajít. Je to všechno fakt jenom o hlavě. Takže se toho nebojte, to trochu bolesti nikdy nikoho nezabilo. A co bych vám ještě řekl? Už tak ani nic, jsem dneska všechno řekl. Takže budeme pokračovat. Budu vás informovat, jak jde forma, jak jde všechno, jak jde dieta. Věřím, že nakonec budeme všichni spokojeni. Že si závody užijem. No, co bude potom, to ještě ani já nevím. Takže mějte se super. Vydržte, nevzdávejte se, pořádně jeste to, co máte, cvičte a uvidíme se brzo, takže zase zítra. Čus!